Hi everyone, I'm Teresa and welcome to my channel. It's been a while since I've published a new video and there's a good reason for it. So without further ado, let me show you what I think the cutest Czech ceremony. Let's get started. V České republice máme unikátní společenský obřad. Vítání občánků. Je to jako civilní křest. Jedná se o krátkou ceremonii, kde jsou novorozenci přivítáni na svět. Tahle ceremonie se organizuje jednou až dvakrát za rok. Ve městě i na venkově. Je to formální, ale nepovinná akce, která je většinou organizovaná radnicí. Každé miminko dostane pozvánku. Jaký je program této akce? V mém případě nejdříve maminky šly s miminky po červeném koberci do obřadní síně. Potom má zástupce města krátký proslov a následně volá občánky. Občánek je zdrobnělina slova občan. Zástupce podává ruku rodičům a gratuluje jim. Každý občánek dostane malý dárek. Moje miminko dostalo zlatý přívěšek, 4lístek pro štěstí a taky pamětní list. Já jako maminka jsem dostala růži. Někdy děti dostávají také peníze nebo hračky. Rodiče se podepisují do pamětní knihy. Na konci této akce se rodiny můžou vyfotit na památku. Moc se mi líbí tato tradice a moc jsme si to užili. Navíc jsme mohli pozvat naši rodinu. A co ty? Existuje podobná tradice v tvojí zemi? Napiš mi to do komentářů. That's it for this short video. I really hope that you enjoyed it. Let me know in the comment section your thoughts about this tradition and also if there is something similar in your country. Thanks for watching and Happy New Year 2025. Ciao!